Co kdyby se v půlce šesté série záporočka Chrysalis, tedy Lila, dozvěděla, že právě držitelé Berušího a Kocouřího Mirákula je Marinette a Adrien. Co se pak bude následně odehrávat? No na to, tu mám ne jednu, ne dvě, ale hned několika málo příběhových teorií. Ještě zmíním to, že všechno není podle pravdy, jedná se o moji čirou fantazii, takže vše je jen co kdyby, teorii a i tom příběhu. No a tady máte první příběhovou teorii. Tak, začala šestá série, je necelá půlka řady. Potom, co se tu objevila Chrysalis, naše duo hrdinu, se snaží o jediné, jí porazit a získat tak ono Mirákulum motýla. Než se tak stane, tak Chrysalis připravila pást a v přeměně, když si právě Beruška a Černý kocour mysleli, že akumatizovaného padoucha porazili, tak si nevědomky nevšimli, že byli dva, a tak během přeměny v kanalizaci, kde je tedy ten dvojitý tunel a právě mezi nimi v opodál byl ten daný padouch, což se následně dozvěděl i z Chrysalis, že Beruška je Marinette, no a Černý kocour je Adrien. No a teď oba se vrátili ke svým přátelům a rodině. Než se ale tak stalo, Chrysalis akumatizovala dalšího člověka, kterému zajal jak Marinette, tak Adriena a dovedl je právě ke Chrysalis. A oba nevědomky ale netušili, ale že Chrysalis ví o jejich tajných hrdinských identitách. Vedlejší hrdinové se tak dozvěděli, že duo hrdinů bylo zajato prostřednictvím zprávy, která předala z Chrysalis. A ta řekla, odhalila jsem identity vašich milovaných hrdinů, pokud mi ostatní hrdinové nepřidají svá mirákula, odhalení bude všem jasné, kdo jsou. A tak se hrdinové spojili a souhlasili, že pro záchranu a zachování identit přidají Chrysalis svá mirákula. Došlo tedy k předání, ale co se nestalo? Chrysalis, tedy Lila, odhalila identitu všech hrdinů, jak Berušky a Kocoura, tak i ostatních. Chrysalis viděla a i ví, že největší osobní překážka pro Marinette bude její odhalení a pomstí se i za to, že její plán ničila. No jo, Chrysalis vyhrála a co teď bude dělat se všema mirákulama? Přetvoří svět za pomoci Jimmy? Nebo s nimi ovládne svět? Nebo uškodí všem Marinettiným přátelům a rodině? To je však záhadou, nebo snad ne? Toto byla taková menší příběhová teorie, kde jsem uvedl od začátku, jak by to mohlo být, až dá se říct takovému konci, kterému neznáme vysvětlení. Dále tu mám teorii, kdy Chrysalis přišla na to, že Beruška a Kocour jsou ve skutečnosti Marinette a Adrien, ale místo toho, aby jim ukradla Mirákula, se chystá je potopit tím, že odhalí její identity světu. To se tak stalo a Adrien leč nevěděl, proč a jak se to stalo, se snažil o to nějakým způsobem napravit, ale marně. Natož Marinette se nějakým způsobem zhroutila a na neštěstí jí Tiki řekla, aby se vzkopila. A že už je jedno, za pod maskou máš svého přítele Adriena, tak jde o to porazit Chrysalis a napravit veškeré své chyby, což se taky stane. Boj s Chrysalis neskončí do té doby, dokud nebude její motýlý Mirákulum zpět ve skřínce Mirákul. Další teorií bych to dal tak, že by se odhalení Marinette a Adriena nic nezměnilo, ale naopak jejich láska jim dodá tu největší kuráž na poražení Chrysalis. A i když svět a oni dva vědí, že tajná identita byla prozrazená, tak vlastně nic se nezmění a i když jim bude hrozit to největší nebezpečí kvůli onému a dalším zlům, tak se tak nemusí stát a právě díky tomu je mohou naši hrdinové porazit. Tak. A to by byly moje takové ujeté fantasy teorie a i s nějakým tím příběhem. Já jen doufám, že to, co se tady řekl, tak se tak nestane, ale kdo ví. A jak říkám, šlo mi jen o to zkusit o něco malého v novější tvorbě. A já vím, že ty teorie nejsou až tak moc zajímavé, ale tak je to jen co kdyby v teorii a i v tom příběhu. Tak já jen doufám, že se vám tohle video líbilo, no a pokud mě případně nesledujete na Instagramu, tak v popisku máte odkaz na něj a můžete mi tam tak hodit follow, abyste nepřišli nejen o produkci nových videí, ale i o jejich vydání či následně nějakých jich novinek. A také, pokud ještě nejste na našem Discord serveru, tak se můžete také připojit. Ten také máte v popisku tohoto videa. No a pokud vás baví moje tvorba, ať už formou videí či streamů, nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního přeplatného,
což je členství. No jo, ale co to je vlastně členství? No jedná se o to, je Amor Borů tak finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních získat dané výhody. Avšak to je na vás, zda mě budete chtít podpořit a podporu jako takovou. Užívám v podobě lajků či vašich komentářů, nehledě na vaše názory. Hodně mi také pomůže. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů do konce tohoto roku. A ještě než ukončím toto video, tak bych neskutečně moc chtěl poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou 3. úrovní mistra Mirákul. No a my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.